Dnes je velký pátek, alespoň co se týká extraligového hokeje, protože o půlnoci skončí přestupní termín a my si teď projdeme, jak to aktuálně vypadá v jednotlivých klubech typ Sport Extraligy. Půlnoc na sobotu je konečným termínem, v němž mohou manažeři českých klubů zasahovat do svých soupisek. Aktivní na přestupovém poli je v této sezóně pražská Sparta. V polovině ledna dotáhla příchod finského zadáka Villeho Koistinena a návrat brankáře Michala Neumirta. Dnes se z Litvínova vrací Tomáš Pavelka. Po středečním výprasku 2-6 od Liberce vyměnila trenéry. Místo Uveho Krupa a Jaroslava Nedvěda vedou dnes Pražany v Třinci Petr Ton a Jaroslav Hlinka. Měli jsme extrém, že jsme strašně moc vyhrávali a každý říkal, že ta hra není taková a to štěstí. Teďka to je prostě asi zase ten extrém, ten, že klukům asi nemůžeme upřít snahu, ale momentálně víme, že ta situace není úplně nejružovější a nejlepší. V Liberci vsází na koncepční práci. Bílí tygři jasně vedou tabulku a budou patřit k favoritům na zisk titulu zvláště, když se jim povedl parádní import v podobě výtečného brankáře Dominika Hrachoviny. V Karlových Varech si mohou mnout ruce. Energie bojuje o přímý postup do čtvrtfinále a nemá tak důvod tradovat. Jako parádní trefu pro Třinec můžeme označit příchod brankáře Jakuba Štěpánka a doslova jackpotem je zisk útočníka Vojteka Volského. Mladá Boleslav přivedla do svého brankoviště Justina Peterse. Uvidíme, co s výkony bruslařů udělá odchod kapitána Michala Vondrky do Pardubic. Tým Středočechů včera doplnil útočník Lukáš Kašpar. Vidíme z loňské sezóny, jak těžký je potom hrát to čtvrtfinále, když se zvládne předkolo, takže ta sezóna je nějakým způsobem rozjetá. Doufejme, že udržíme tu šestku a budeme silný do play-off. To v Brně je na transferovém poli živěji. Marka Čeliaka nechal Libor Zábranský rozchytat ve Zlíně. Boskomety měnil s Vítkovicemi, od kterých získal Daniela Krenželoka a Šimona Stránského. Již tradiční je tradeová trasa Brno-Hradec Králové, odkud pod Špilberg přišel nejprve Tomáš Vincour a pak Daniel Rákos za Jakuba Lva. Mountfield zřejmě nečekal, jak stěžka bude bojovat o přímý postup do play-off. Hradec Králové tradoval i s Pardubicemi. Za Matěje Pavloviče přišel pod Bílou věž zkušený zadák Oskar Eklund. Dalšími změnami jsou příchody Lukáše Žejdla a Petra Šidlíka. Ve Zlíně také nesáhli k výrazným změnám v kádru poté, co Berani začali po návratu kouče Roberta Svobody stoupat s tabulkou. Klidná síla jménem Olomouc drží jádro kádru pohromadě a to se samozřejmě projevuje na sehranosti Hanáků. Kladno nemá ještě nic jistého. Vítanými posilami do útoku Rytířů jsou Marek Hovorka a Petr Vampola. Plzeň nepatří ke klubům, které potřebují výrazně zasahovat do svého A týmu. O to více na první pohled překvapil odchod Michala Moravčíka do Litvínova za Adama Jánošíka. My jsme o tom zájmu konkrétně ze zahraničí o Michala věděli. Nevím, jestli už kontrakt podepsaný má, ale nebo jestli jsou domluvený na 90-99%. My jsme chtěli za ní adekvátního beka, což si prostě s Martinem myslíme, že Adam splňuje a tak jsme do toho šli. A jsme u nejohroženější trojce. Litvínov patří v závěru přestupního období k nejaktivnějším. Vystužit defenzívu se pokouší bek Akim Aliu, jenž přišel v minulém týdnu. Včera Verva představila dvě posily do útoku. Kanaděna Chris Lenková a navrátilce ze Slovenska Tomáše Pospíšila. Dá se očekávat, že litvínovský management bude aktivní až do dnešní půlnoci. Dále vlastně nesmíme ani opomenout změnu hlavního trenéra. Vladimír Kýhos vystřídal Jiřího Šlégra. Každá změna vždycky přinese nějaký impuls do toho mužstva. Vláďa Kýhos je zkušený trenér, který každé, když přišel do nějakého týmu v krizové situaci, tak se mu ho povedlo zvednout a myslím si, že se mu to postupně daří znova. Já budu jedině rád, když budeme stoupat vejš a vejš. Vítkovice před sezonou omladili kádr. Ten nyní z postu hlavního trenéra vede Mojmír Trličík. Pardubice vyzkoušeli snad všechno, aby se vymanili z extraligového sklepení. V tuto chvíli pomiňme ty mimohráčský kádr. Je až k neuvěření, že za Dynamo letos nastoupilo 6 brankářů, 17 obránců a 36 útočníků. Příští týdny ukáží, zda po comebacku Tomáše Rolinka budou nákupy Michala Vondrky z Mladé Boleslavy nebo ruského zadáka Stěpana Zacharčuka s Nížnikam s kutěmi rozhodujícími v boji o zvládnutí 70. pardubické sezony v nejvyšší soutěži v řadě. Je možné, že během dneška či po skončení aktuálního kola manažeři ještě zahýbou složením svých týmů, aby je co nejlépe vyladili na závěr ročníku. Tolik aktuální stav. Začněme tím, co vlastně už skončilo, protože Sparta dostala 5 gólů v Třinci a vypadá to, že odvolání Uveho Krupa zatím nic nepřišlo.
Ano, tak Sparta říkala, že představí trenéra v nejbližších dnech, a takže vlastně musel na střídačku Jaroslav Hlinka s Petrem Tónem, ale ani to nepomohlo. Jak hodnotíš anabázi u Uwe Krupa? Loni horko těžko předkolo, letos první místo, ale pak pád výkonnosti, pád hry, pád všeho. Ano, tak když to vemu po pořadě, tak loňská sezona určitě nebyla pro Spartu taková, jaká měla být, a myslím si, že kdyby to byl jakýkoliv jiný trenér, tak už v loňský sezóně byl odvolaný. A letos, jak jsi říkal, začali docela slušně, ale postupem doby, poslední dobu, prostě ta hra Sparty mě osobně se nelíbila. A myslím si, že s tím prostě něco museli udělat. Jedním z největších favoritů Extraligy je samozřejmě Třinec, spojení Třinec, Jakub Štěpánek. Co tomu říkáš? Štěpánek byl v Pardubicích nechtěný, což samozřejmě asi tam hodili na Jakuba Štěpánka, že se jim nedařilo. On vlastně nezačínal ani tu sezonu v Pardubicích. A Třinec si myslím, že udělal určitě dobrý krok. Vlastně po skončení Patrika Bartošáka, myslím si, že on bude tou Třineckou jedničkou, a myslím si, že to dokazuje, a prostě Třinec udělal prostě dobrý krok. Do Komety jde také Rudolf Červený, což je novinka ze včera. Co přinese podle tebe Brňanům? Tak už jsme slyšeli od Libora Basíka, že původně to měla být nějaká výměna, ale nakonec vlastně z toho sešlo, a co se mi dneska čet pana Šéna vlastně v tisku, tak Hradec se ho rád zbavil, prostě nepodával takový výkony, jaký si od něj představovali. Vím, že vlastně má otřes mozku, tak uvidíme vůbec, kdy nastoupí. Měl by hrát po reprezentační pauze, prostě nechá se v Brně, trénuje. Tak to samozřejmě bude jedině dobře pro Brno. A uvidíme, jaký bude podávat výkony v Brně. Při ohrožení Pardubice, Litvínov a Vítkovice. Mimochodem, Litvínov vede v Pardubicích 2-0. Kdo se podle tebe aktuálně nejvíc a nejlépe vyzbrojil do finiše? Tak samozřejmě, a možná asi Pardubice, asi Michalem Vondrkou bych řekl, že to byl asi nejlepší nákup z těch tří manšaftů, ale myslím si, že dlouhodobě prostě do té šance ligy směřují prostě Pardubice a Litvínov, dělají spoustu prostě kroků, který je tam prostě stahují.